to tady skvělé, škoda, že to končí tady, ale je to tady nádherný to koupaliště, tak krásný plavání, takže bez vás. Kolik jste letos naplavala? No, takových asi 20 km by to asi dalo. Vyšlo krásný počasí a už je to takové nostalgické. Fouká ze Strníž a člověku je smutno, že se tady objeví až za dalších 8 měsíců, že bude dlouhá přestávka. Poslední den na koupališti se myslím se poved, všichni se přišli rozloučit a zase se tady sejdou prostě na jaře, no škoda, že tady nemůžeme vejít díl, teďka bude 3 týdny hezky, tak by nám to tady ještě slušilo, no, nedá se nic dělat. No, den vyšel krásně, parádní, spousta lidí na poslední den, jako vždycky, jenom je trošku líto, že předpověď počasí na příští dny je zase perfektní, ještě lepší než doposud a koupaliště se zavírá, takže to už není jako vždycky to bývalo do 15. září. Ale... No, a to je teplý tady už, ještě furt voda není nějak moc studená, je to dobrý.